Takže ahoj, zde máme vás u dalšího dílu z čeho to je? Jo, z Vetkongu 2, viděli jste, že já uploadnu už tamto video. Tady jsme skončili, já jsem jenom poprošel sem, aby jsem mohl prostě to... Zlikvuju nepřátelského snajpera, no. On běžel tady odtud tam, jo, takže doufám, že ho se jen kouknu na nastavení. Doufám, že tam jenom bude něco vidět, no. Tak to je jedno, zabijeme tyhle sviňáky. Musím se krejt. To byli všichni. No, to byli, no. 8 nebo až 9 minut, no. Jeden poslední. Nějaký naškrábaný poznámky. Mě nezajímají. Tak jdeme zpátky. Doufám, že nebudu mít lagy. Jako, no, minule jsme teda neměli lagy, ale vrať se do vesnice. No, to už je do vesnice. Tady dumpek. No, doufám, že teď to neposedí. Tak. No, ukazuje mi to 40 až 80 FPS, tak doufám. 60, no, 50 až, když kouknu dolů mám 100, když kouknu nahoru mám 100 něco, tak je to jde. Tak, já se kouknu, kolik nahrávám. No, já mám ještě 5 minut, no, ale já to udělám asi nejde. Kolik, no, to uděláme další. Dostali jsme všechny tři? Jo, dostali jsme já. Výborně. Jupí. Myslím, že už jsme pro dnešek měli zábavy dost. No tak jdem pryč. Takže se teď půjdeme napít toho rýžového vína. Fuj. Já chci hlavně vypadnout. Ne, já chci domů. Tak, mi se splněná. První my si máme splněnou. Takže udělali, budeme na druhou a to by mě zajímalo, jaká je. Jo, tohle už jsem hrál vždycky já toho Vietkonga, ale hrál jsem hodněkrát toho Vietkonga. Já to teď stopnu, nebo... Já, ne, necháme to načítat. Uděláme to delší. 20 minut? Ne. To se mi bude až moc dlouho uploadovat a renderovat. 4 minuty, 8 až 12, víc ne. Tak, já teď vás nechám koukat na cutscénu a je to. A poslouchejte ji, hlavně ji poslouchejte. Tak lidi, jsme všichni tady. Tenhle chlápek je náš nový zpravodajský seržant Steve Hawkins. Myslím, že už ho většina z vás viděla. Není to žádný zelenáč. Ví, jak má dělat svou práci. Možná líp než většina z vás. To se ještě uvidí. OK, tak řek věci. Máme dost důkazů, které naznačují, že poblíž vede trasa Vietkongu, která je součástí Ho Chi Minhovy stezky. Narazili jsme v té oblasti na pár kongů přenášející zásoby, ale samotnou stezku jsme nikdy nenašli. Chci do oblasti poslat další průzkumný tým, který se pokusí lokalizovat předpokládanou trasu Vietkongu. A chci, aby ten tým vedl tady s tým. A do prdele. Bude sebou mít další cykl. Krokra, Deforta a tady seržanta Nuta. Bude ti dělat stopaře. Jeho celé jméno je Leduj Nut, ale my mu říkáme krátce Nute. Nazdár Nute. Ahoj druzí. Nut patří mezi nejlepší vojáky, které tady v táboře máme. Na většině misí ti bude dělat stopaře a průvodce. Vím, že nejsi nováček, ale neváhej se Nuta na cokoliv zeptat. Dokonce zná některé Vietkongy osobně. Vážně.
Já bojoval s Větmin proti Francouzi, ale já nelíbil komouši. Oni velká svině. My museli bojovat proti Francouzi, ne Větnamci. Ale oni chtěli bojovat i proti Větnamci, aby komouši šéfy od všech. Mně to nelíbilo. Šel jsem na jich a dal se k LLDB. Teda, tady bude vaše přistávací zóna. Překročíte oblast severovýchodní. No jo, tam je přistávací zóna, dobrý. Tam už stejně byl konec, takže tam už to nebylo moc zajímavý. Budeme si pro nějakou zbraní. Vezmeme si tady kolíka. Chceme se nabít. Tak. A vezmeme si karabinu. A bajonet. Tak. A jdeme na misi. Tak. Vlastně teď začíná ta mise a ono se mi to začíná docela rychle. A měl bych už jenom minutu, takže udělám přes čas. Mě vlastně přistáváme. Červen 5:30, severního Čínkong, nebo jak to tam bylo. A to je jedno. Máme ukládat často. Jo, dneska jsem uploadnul video zase v MML Crafter, třetí díl. Takže... Hodně ještě chlapi, dávejte na sebe bacha. My to zvládneme, Váško. Jo, my to zvládneme, Váško. Protože to dělá. No dělám. Jedno. To mě vždycky bavilo. A jdeme. Zavolej Vášku. Aha, mimo nebo Vášku. Rudá Váško, tady je hrot jedna. Výsadek v pořádku. Vcházíme do džungle a míříme na severovýchod. Příjem. Hrot jedna, tady Rudá Váška. Pozdravu hotelu šéf. Pozdravujte od nás Charlieho. Konec. Dama, pojďte za mnou. Takže, já to tady proběhnu, znám to, hrál jsem to asi pětkrát, ale to je jedno. Tuhle hru jsem hrál pětkrát. No jo. Tak pojďme ho. Tak lezem. No, ono mi teď zvonil mobil, že už je konec, ale já to udělám ještě delší. Házím granát! Bacha, házím granát! Okyci, se mi komu, utíká! Prostě ti prděl zmrdě! No jo. Poznámky. Snad důležitý. No, doufám. Za mnou, já se tady uložím. Jo, no. Co to mají? Dopis. Pojďte vo. Ne, že se zabijete. Přeskočte to všichni. Ty taky. Taky ty doktorání. Chuje, hnusná díra. Tak pojďte za mnou, ať to prostě proběhneme, no. Tohle chci proběhnout, že to znám, tohle, takže to chci co nejrychleji proběhnout. Jo, tady vím, že je pás. Tady by někde měla být past, ale jak vidím, tak tady už není. Jo, tady no. Takže teď tady. Smrtí tady. Skoro ty bastardy cítím. Máme zavolat radistů. Ale či tady sundám v bajonet. Tak jdeme dál.
Jo, až teď. A poslouchejte. Chci podat hlášení. Frekvence hotelu 6 je nastavená, Sergio. Hotel 6, tady hrot 1, příjem. Hrot 1, tady hotel 6, příjem. Šestko, tady hrot 1. Jsme u okraje džungla. Na cestě byla spousta pastí, banži a granáty. Měli jsme krátký kontakt s malou skupinou větkovou. Stáhli se na sebe rovníko. Nezajímá. Příjem. Hrot 1, tady 6. Pracujte co nejopatrněji a každou změnu situace hlašte. Příjem. Šestko, tady hrot. Rozumím, konec. Takže já to tady už ukončil. Teda doufám, že se vám tenhle díl líbil z Vietkongu. Takže já to teď pro... Co to? Nová zbrojku, demčina. Jo, takže já to teda teď pro dnešek ukončím a doufám, že se vám líbil tohle video, druhý part z Vietkongu. Lajkujte, odebírejte a komentujte. Můžete se těšit na další díl z Vietkongu, tak zatím ahoj.